Čau, vás vítám u takového, kterého jsem jako úplně nechtěl natočit, ale nakonec jsem si řekl, že by to mohla být prdel, protože jsem se teď u něj docela zničil a říznul jsem se celou rukou, jak jsem si řekl, že by mohla být docela prdel. Teďkonc mi přišel nový stůl, ten starý jsem dal pryč, teď to tady předělávám trošku a dal jsem jenom ty věci pryč, teď se musím vrhnout na kabely a potom ten stůl za dveřma mám 58 kilo, tak ho sem přenesu a ukážu vám, jak to tady teďkonc vypadá, protože je to tady strašný, kámo. Takhle jsem nasázel nějaký ty věci, které teďkonc prostě uklízím a tady byl ten stůl, tohle jsou ty moje kabely, což je prostě nejhorší věc. A ten stůl jsem dal tamhle, takže za dveřmi máme novej, jdu rozmotat kablíky a pak si ho společně sestavíme ten stůl a dáme tenhle ten bordel pryč. Ne, já jsem ten stůl tady převracel, trošku uklous, já jsem upad a říznul jsem se tady o to v tom koši. Úplně jako brutálně, takže prostě mám úplně celou jako rozřezanou ruku, ty vole. To se prostě může stát jenom mě. OK, jdu to tady vyluxovat a vrhnout se na ty kablíky. Točit, ale už mám jakoby takovej základ složený nohy, připojený ty kabely a všechno. Ale teď je trošku problém, že ty díry v tom stole jsou blbě vyřízlý a podle mě byla uřízná jiná strana stolu, takže musím jít koupit vrtačku, jinak to prostě nedodělám. Jo. Tady se to má namontovat přesně do těch dír, které jsou úplně někde jinde, ale úplně. Takže musí mít kopy vrtačku a pak to dodělám jak pán. Snad to bude stačit. Je tam 100 plus šroubků, tak jdu se na to vrhnout, jdu to dodělat. Je mi vedro, jak debil. Vrtačka zachránila, jak debil. Je to navrtaný, už je to ovládání, připevněný všechno. Stůl navrtaný. Tady ještě tyhle ty dvě navrtané šrouby, nebo 4 asi jsou tady. A tamhle další dva, takže teď už stačí to jenom asi převrátit. A podle manuálu tohle byl poslední krok. Navrtat tu ovládací krabičku, což teoreticky bych všechno měl mít hotový i připojený, takže teď už ho můžu otočit a vyzkoušet, jestli bude fungovat a ty kabely udělám, až bude prostě postavený, protože teď to řešit nebudu. Ovládání jsem si dal jakoby na pravou stranu, teď to přetočím a uvidíte, jak to bude vypadat a rovnou to otestujeme, jestli to funguje, jak pán. Stůl je připojený, takhle vypadá a já to teda vyzkouším, jo. Zkusím ho dát nahoru. A to musím držet. A jde. Zvedá se. Jak pán. Takže u toho budu moc stát. A jestli budu stát, tak to budu mít tak v takovýhle výšce. Takhle, dobrý, můžu u toho stát jak pán. Je to vysoký jak debil. Fakt jako slušně a můžu si to samozřejmě dát dolů. A tohle si můžu uložit, nevím asi jak. Ale nějakým tlačítkem to půjde. OK, já to tam jdu teď nějak nasázet, ty kabely nějak pořeším. A ukážu vám to, až to bude nějak hotový. Ale funguje, takže jsem ho složil dobře. Akorát ty kabely od toho stolu potom nějak smontuju, aby nebyly takhle vidět, protože je to fakt hnusný. A doufám, že to teda všechno udrží, ty šrouby by snad měly být namontovaný dobře. Takže asi tak, jdu to tam dát nějak. Do píči, ještě vůbec nejsem u konce. Tak jo, tak jsem to nějakým způsobem připojil. Tohle všechno mi zbylo, co jsem měl zbytečně připojený, takže ty kabely jsou trošku lepší a je potom nějak upravím. Ještě tamhle mám streamovací komp, tady mám herní komp od halu a tady vlastně herní komp, tamhle streamovací komp a tady iMac, kde všechno stříhám. Takže takhle to vypadá. Stůl funguje, už jsem si nastavil oblíbenou výšku, takže když ho si jedu níž, můžete vidět, že se hejbe, takže když ho dám níž třeba na 88 centiáků, zmačnu 1, tak to automaticky vyjede na moji oblíbenou velikost, když chci stát, což je asi nějakých 106 nebo něco takového. Myslím, že mám nastavených yes. 106 a takhle u toho můžu být v klidu, když stojím, takže takhle budu točit videjka tady u těch tří monitorů. Takže super, funguje to, rameno konečně mám přimontovaný na stůl, Elgato Keylight, zatím jedno mám jenom, taky přimontovaný na stůl, takže to nemusí mít tak na pank, ještě tady na tu stranu přimontuju jedno světlo sem a mám ho to, tohle jenom uklidím a mělo by to být v klidu, takže ukážu se, až to uklidím. Boys, já mám trošku, už je to lepší, takhle jsem to nastavil všechno. Už to tady je ready, na repráček jsem si dal pěkný ty. Jakoby stůle funguje, takhle to vypadá, ty kabely neřešte, to já prostě takhle mám. Tady mám streamovací komp, iMac, kde stříhám videa, herní komp, nabíječku na iPhone, tady mám nějaký to vybavení klasický. Na jedničku jsem si nastavil, když stojím, na dvojku jsem si nastavil, když sedím a na trojku tam mám nastavený taky, když stojím, ale je to úplně to samý. Takže když prostě budu takhle sedět a najednou budu točit video, čuspic, cože? Zmačnu jedničku a stůl už se jede připravit tak, abych u něj mohl stát. Hotovo. Všechno na pána. Bum.
a je tam 106 centiáků, teď když sedím, tak si tam můžu dát maximálně bradu. OK, když chci zase sedět, zmačknu a stůl zase jede dolů. Easy. Easy věc, teda trvalo to brutální, musel jsem kvůli tomu koupit vrtačku, která je tamhle na okně, což teda, to jsem úplně nečekal. Kamera připojená takhle tady vzadu v zásuvce, protože ty kabely jsou krátký. Elgato Keylight jsem dal obě dvě takhle dozadu. Mikrofon už je taky ready, ten už je tady připojený a je takhle, takže není naštěstí navrtaný. Ta dřevotříska je docela dost kvalitní a tady vzadu mám takhle Oculus Quest, a pauzu tu hudbu. Oculus Quest, který je připojený k Macu, abych tam mohl instalovat nějaký ty věci a nabíjí se. Ovladače, náhradní myška ke stream kompu, sluchátka, Corsair, Rackpan, HomePod a tak. Takže takhle to tady vypadá, ještě tady nějaký bordel trošku, ale to už je v pohodě. Takže já jsem s tím mega spokojený. Co si myslíte? Takový punk video. Ale pronto. Co ty tam zmrde? Taký na punk video, ale podle mě jako v pohodě, takže teď si sednu, jdu chillit. Přemýšlím, jestli mám ještě natočit Reddit, ale já nejspíš natočím ráno. Co to tady je? WTF? Ty vyčtotky. No nic, to je všechno. Takže já jsem takhle s tím spokojený, konečně mám nějaký normální stůl. A jako měl by to všechno unést, mám nosnost 125 kg, ale doufám, že to všechno navrtal dobře. Jestli ne, nikdy mi to spadne, jak se zabiju. Ale mělo by to být v pohodě, takže tohle je všechno pro tohleto video. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív, kámo. Šígo.